Ahoj, vítejte v naší lekci Be Stronger. Máme pro vás brusnový fitness program, který se jmenuje Fit Fab Stronger. Jak určitě uhádnete, bude to o trošku těžší než Fit Fab Strong, ale ne o tolik. Máme tady ale letos úplnou novinku. K DJovi a bubeníkovi se nám letos přidal houslista a je to můj brácha, takže se nám z toho stává takový rodinný podnik. Pozor, změna! Vytahujeme ruce nahoru. Tak, já vám zatím představím náš tým. Tady máme Katy, dneska bude ukazovat jednodušší verzi, která je šetrná na kolena, koukejte na ní. Máme tady, jako vždycky, Andrejku, ta prostě nemůže chybět, bude ukazovat plnou verzi, takže pokud chcete hodně makat, koukejte na ní taky. Jedem dál. Tak. Bude změna, budeme vytahovat kolena. Dopředu a ukážu si. Hop. Dva. Tři. Super. Tak. Představím mezi tím moje oblíbené duo. Soničku a Michala z Running Two. Společně jsou pěšci, blogeři, nádherný pár a jsme hrozně rádi, že přijali pozvání zase dnes. Pojďte za mnou úplně dozadu. Mám tady Martinu. Je to designérka, moje kamarádka. Je hrozně upracovaná a jsme hrozně rádi, že mohla tady dneska stávat být. A nakonec Vojtu. Vojtu znáte z App Slex a nechápeme, že Vojta letos přijal pozvání, protože to, co jsme mu udělali minule, nebylo úplně fér. Tak jo. Tak, zastavíme to trochu, budeme nádechy nahoru. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Ještě nádech. Výdech. Nádech. Super, výkopy do stran. Pojďme si poskočit. Tak, určitě si všímáte Katrin, jednodušší verze, neskáče, jo? Klidně koukejte na ní, může to takhle klidně vypadat. Pozor, bude změna. Káčeme. Opačně proti ruka. Super. Tady vám krásně zabírá bříško. Tak ho zatáhněte. Vytáhnu ruce nahoru a vytáhnu je se dolů. Nahoru. Já si udělám taky kolečko. Ještě nahoru. Super, jdeme od znova. Pozor, změna. Tak, dneska vás čeká pořádný posilování na břicho i docela zadek a na konci pojďme skákat, jo? Na konci pro vás máme připravenou takovou legraci v podobě takového tanečku. Tak jsme zvědaví, jak to za mnou pánský osazenstvo zvládne. Oni určitě tak... Nádech. A nádech. A nádech. A zůstanu nahoře. Úklony na stranu. Doprava. Spát. Doleva. A spát. Na jednu. A zpět. Naposledy. Super. Jdeme do stran. Zase jenom výkopy. V pohodě. Jedete. Pojďme skákat.
pozor, skoky vedle sebe jenom na. Osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva. A super, jsme zvládli, ne? V pohodě? Jste zahřátý, doufám, že vy doma jste zahřátý. Jdeme se na pět minutek protáhnout, abyste si nic neudělali. Tak jo. Vytáhneme se za oběma rukama nahoru a táhnu se co nejvíc, co nejvíc. A výdech. Ještě jednou nahoru. Výborně. Úklon na pravou stranu. Tak, pozor. Tady si dávajte pozor, abyste tady nespadli. Tak abyste se krásně vytahovali za tou rukou nahoru. Perfekt. Pořád dýchám. Pojďme se přetočit na další stranu. Zase vytahuju se nahoru. Pojďme rovně nahoru. Vytahuju, vytahuju a pojďme do krásného rovného předklonu. Nohy jdou paralelně. A teďka pojďte vahou malilinko víc dopředu. Tak, určitě jste se všichni doma hejbli. Krásně dýchám, ještě tady chvilku vydržím. Hlava je v prodloužení páteře, bříško je zatažený, ramena stažený. Výborně, pojďme se přesunout doprava, nohy se mi taky natočí. A pořád držím krásně rovná záda. Možná cítíte lejtka. Super, pojďme doleva. Přetočím i nohy. Tak, a pojďme spodem pustit úplně až dolů. Krásně se pověsím. Nohy jsou rovně paralelně. I hlava vys. Úplně uvolněte hlavu. To je ono. Tak. Pokrčím pravou nohu. A kouknu se dopředu. Pořád dýchám i tady. Pojďme se přesunout doleva. Pokrčím obě nohy, opřu se o kolena loktami. Tak, naposledy se pověsíme. Zakejvejte si hlavou, ano, ne, dopředu, dozadu a pomalu kulatě až úplně nahoru, krásně kulatě. Dámy a pánové, jsme připraveni na první sadu. Jste ready? Tak, je to Fit Five Stronger. Takže první sada trvá 7 minut. Jste ready? Pojďme na to. Jedem. Raz, dva, tři, čtyři. Super. Přitahuju kolena krásně k bříšku, který mám hezky zpevněný. Tak, tahle sada je zaměřená především na břicho. Pozor, bude změna. Jdu dolů a vykopnu bokem. Dolů, výkop. Snažte se držet. Yeah. Co nejvíc dole. Dolů a výkop. Výdech a nádech. Super. Ještě si jich dáme 8, pojďte. Chci, abyste šli úplně dolů. Výkop. Dolů, Míšo, to je ono, super. Výkop, dolů, výkop, dolů, hop, dolů, čup, poslední dva, tak, ruka k sobě, dozadu, koleno a hop, sobě a zpět, výdech. Tady pozor, že si vyměníme nohu, jo, pojďte levo a výdech a zpět, výdech, super. Tady, co potřebuju, aby to koleno nikdy nepředcházelo patu, aby se vám zastavilo tady. Ano, 90 stupňů nejlépe. Tak, pozor, změna. Běžím s kolenama nahoře. Tak, pojďte, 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 pojďte. Chci to zrychlit, potřebuju to zrychlit. No, pojď, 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 kolena nahoru. To je ono. Chci to rychle, chci to rychle. Jedu.
Jedu. Klidníme to. Jdeme na zem. Posilko. Na bříšku. Zapluju dozadu. Budu střídavě zvedat nohy. Výdech. Nýdech. Super. Pravá. A dolů. Leva. Super. Krásně držím bříško. Výdech. Ještě 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Pozor, bude výměna. Jdu na předloktí. Jenom nožky střídám. Výdech. Dýchejte hlavně. Ještě 8 dáme. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Jdeme si rovnou lehnout. Tak, budu pokládat nohy. Raz, dva, tři, čtyři. Leva. Raz, dva, tři, čtyři. Pravá. Tři. Super. Leva. A pravá. Leva. Super. Výborně. Ještě. Leva. Pravá. Naposledy. Super. Nechám nohy nahoře. Jenom lehce půjdou dolů. A zpátky nahoru. Lehce dolů. A nahoru. Lehce. A nahoru. Tady pozor. Aby se vám nezvedaly bedra. Ty jsou úplně na zemi. Pokud by se zvedaly, nedávejte ty nohy tak dolů. Krásně. Tak. 4. 3. 2. A 1. No výborně. Máte sedu na zemi za sebou. Pojďte zpátky nahoru. Tak. Dáme si to samé ještě jednou, ale jenom po 8, jo? Tak. 4. 3. 2. 1. Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, plie výkopy, dolů, výkop, dolů, výkop, dolů. Všimejte si, jaká tý nechodí úplně až dolů, jo? Ona si to jede takový hezky jako pianko. Poslední dva, super, pozor, přítah. Koleno dozadu. Přítah. Výdech. Výdech. Pozor, vyměním. Leva. Hop. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. A osm. Běh. Kolena nahoře, pojďte. Co to jde? Marti, mně přijde, že tenhle prvek nejvíc jde tobě. Marťa říká, že na tenhle ten prvek úplně ze všech nejlepší. Pojďte. Ještě. Tady zase jede pianko, jo. A je to pohodinda. Tak jo. 4, 3, 2, konec. Dobré, jdeme na zem. Zapluju. Tedy, vytahuju nohy. Výdech. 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 Super, jdeme rovnou na předloktí. Měním. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ještě jednu osmičku. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ležím. Nohy jdou dolů, dolů, nahoru, nahoru, dolů, dolů, nahoru, ještě dvakrát.
dolů, dolů, nahoru, nahoru, dolů, super, jenom malinko pokládám dolů a nahoru. S výdechem dolů, nádechem nahoru. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Máte za sebou první sadu. V pohodě? Zvládli jste? Tak. Tak, helejte se. To byla první ze 4, jo? Malinko se napijte, ale jenom malinko. Budeme boxovat teď. Hrajou krásně, že jo? No je, je. Moc to necvičili, ale myslím, že jsou dobrý. Jedem. Hop. 2, 3, 4. Pořádně chci sílu, energii. Zatnutý bříško. Výdech, výdech. Neustále dýchám. Tak, půjdeme to po dvou. Pojďte. 1, 2, 1. Super, já se jdu podívat, jak jim to jde. 1 a 2. Hezky. A 2. Soni, ty ses měla narodit jako boxerka. Ještě si jich dáme pár. Pořádně silou. Soni, zaber. Tak, pozor, změna, půjdeme nahoru. Hop, 2, 3, super, výdech, výdech. Tak, co tady chci? Krásně narovnaný záda, ramena dole, zatažený bříško, krásně dopínáte kolena. Pozor, bude změna. Jdeme dolů, hop, 2, dolů, hop, 2. Dolů, super. Dolů, hop, 2. Dolů, hop, super. Tak, skáčeme s těma nahoru. Tak, tady zase pozor. Katý, naše milovaná, nemusí skákat, to se má to. Ale vy doma skákejte, pokud můžete. Tak, teď nás čeká box přímo rovně na kameru. Pojďte dolů a jdeme to rozjet přímo dopředu. Široký postoj, jsem krásně dole. Tak, Míšo, malinko postoj blíž. Tak, a kolena nechci do sebe, ale od sebe. Dobro. Ne, zůstaň takhle, super. Jedu, zrychlíme. Hop, jedu. Co to jde, to je ono. Výborně. Pojďte. To je ono. Oni makaj. 4, 3, 2, jdeme bokem. Squat, koleno. Koleno, hop, 5, 6, 7, připravíme se na druhou stranu, squat, koleno, ty se vydesněj, sedm, 8, oblouky, hop, silou. Chci vidět, že makáte. Makáte. Jedu, děcka. Tak. Půjdeme zase bokem. A dolů tentokrát kick. Dolů kick. Super.
dolů je výdech. 7, 8, jdeme doleva. Super, ještě 4, 3, 2, jdeme znovu od začátku, pojďme. Jenom po 8. Pozor, půjdeme po dvou. I want you to move it. Super. Nad hlavu ruce. Pořád boxuju, pevný břicho. Tak, squat a double box, pojďme. Dolů, hop, hop, dolů. Box nahoru a skáčem. Super, jdeme rovně. Hop, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady pozor. Nechcete doma vypadat blbě. Nechcete mít takhle kolena. Chcete mít takhle kolena. Tak. Pojďme to zrychlit jak blázen. Co to půjde, co to půjde? Pojďte, pojďte, pojďte. Co níž? Jo, ty děláš lehčí verzi, no tak ne. Pojďme níž, pojďme níž. To je ono, pojďme níž, pojďme níž. Čtyři, tři, dva, jdeme bokem. Squat, koleno. Squat, jenom čtyři, jo. Ty. A čtyři. Vyměníme. Hop, leva. Hop, leva. Hop. Krás, jdeme v obloučky. Hop. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Hop, kick, hop, kick. Tři a čtyři, na druhou. Hop. Poslední čtyři. Tři a čtyři. Je můj nohy. Dobrý. Co vy doma? Dobrý. Bolí stehna, cítíte stehna, napijte se, protože jsme v půlce. Jo. O, ještě není konec. Vojta už se prosím vás ptá, jestli už je konec. No, já vám to řeknu teda, teď nás čeká ta nejtěžší část. Bude tam pár plengů prostě. Jsme si řekli, že první video bez nich prostě se neobejde. Dobrý, začneme nahoře. Jenom si tak skákejte přes švihadlo. Jo, hezky lehonce, protože občas někdo máte ty naštvaný sousedky a oni občas tak jako se moc netváří na to, když jim tam každý večer takhle dupete. To je radost. Jen tak si zaskákat. Tak, jdeme do prvního plenku. Tak, tenhle plenk jenom držíte. Já zatím vysvětlím jednodušší verzi. Katy má v jednodušší verzi kolena na zemi. V jakýkoliv části plenku je můžete mít vždycky na zemi. Perfektní plenk máme tady. Nádherně, rovně, má přímo ruce pod ramenama a hlavu v prodloužení páteře. Bravissimo. No, tak ještě jak to počítám, tak tak chvilinku vydržíte. Hezky dýchám, držím, jo, myslím na něco hezkýho. 8, 7, 6, 5, 4, 3, pojďte nahoru. A pojďme odskakovat. Vy jste mysleli, že bude hned pauza, že jo? Ne, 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 jde se hned skákat. Dáme ruce. Krásný.
čeká nás druhý plank. Pojďme dolů. Tak, v tomhle plenku se budeme dotýkat žeber. Vždycky jedna, druhá. Výdech a zpět. Výdech a zpět. Ukážu vám, Andrejka tady krásně drží boky v jedné rovině. To se nesmí stát, Andy, ukáž. Nesmí se vykroutit. Jo, tohle nechceme. Chceme, aby byla krásně rovně. Super. 4, 3, 2. Pojďme nahoru. Super. Jenom si tak poskáčete pěkně. To je takový odpočindo. Tak. Katy, klasika. Kdo toho má moc nebo má tu naštvanou sousedku, tak si jede jenom takhle hezky pohodičku. Super. Ale kdo můžete, připojte se k nám. Čtyři, tři, dva, jdeme dolů. Tak, co tady? Krčíme kolena. Výdech a zpět. Výdech. Já vám to ukážu ještě ze strany, jo? Jsem krásně rovně. Výdech a zpět. Výdech. Jo. Kolena na zemi úplně v pohodě, jo? Nevadí, krása. Makáte úplně stejně. 4, 3, 2. Můžete za odměnu nahoru. Double. Ty kroky. Ještě si dáme. Poslední. Osmička. Tak. Jdeme do plenku. Pojďte, naposledy. Tak. Tady jenom pokládám kolena. Jedno a druhý. Prava a nahoru. Leva. Nahoru. Prava. Super. Tak, tady máme zase jednodušší verzi. Jo, úplně v pohodě. Vy máte vlastně tu výchozí pozici s kolenama na zemi. Jo? Že makáš taky. Že i tak makáš. To víte, že maká. Dolu. A nahoru. Dolu. Poslední dva. Jeden. A dva. Jdeme nahoru. Super. Pojďme zase přes švihadlo. Dáme si to celý znova, ale už jenom po osmi. Čtyři, tři, dva, jdeme do plenku, jenom držíme. Krásný rovný plenk. Držím, držím, držím. I tady vzadu držíme, my to vidíme. 4, 3, 2, pojďte nahoru, odskoky. Jdeme do plenku dolů. Chytám se žebra a zpět. Žebro a zpět. Přísun, zpět. Výdech, nádech, výdech, nádech. Poslední dva. Jdeme nahoru. Sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jdeme do plenku, krčíme kolena, jenom krčím, výdech a zpět, výdech a zpět, výdech, super, lehčí verze drží, ty jsi úžasná, poslední dva, jeden a dva, výborně, pojďte nahoru, můžeme ještě, poslední dva cviky, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ještě, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jdeme do posledního plenku. Tak, pokládáme kolena,
pravé, nahoru, levé, nahoru, výdech, nádech, výdech, super, výdech, výdech, poslední čtyři, výdech, nádech, výdech, nádech, nádech, výdech, nádech. Přísady jsou za náma, přátelé. Máme před sebou úplně poslední, která je taková tanečnější, tak si ji užijte. Přátelé. Ne, Míšo, ještě nemůžeš jít. Koukejte se prosím vás hlavně na Michala u téhle lekce. Podle mě mu to půjde ze všech nejvíc. Tak, hudba je připravená. Tak už se můžete trošku naladit. Tak, helejte se, tady je úplně jedno, jak vypadáte, jo? Podívejte se na nás. Tak jo, jdem na to. Tak, začneme tanečníma pózama, který si můžete vymyslet vy. Jdem. Já se na to jenom podívám, jo? A jedu. Pozor, ukazujem. Jak vám to jde? Super! Vy jste prostě skvělí. Ještě! Prosím vás, mohli byste nám poslat video, jak tohle doma tančíte? Nám by se to hrozně líbilo. Tak, pozor, bude pauzička s takovým party tanečkem. Tak, umíte se potápět? Tak se jdeme potápět, jo? To je ono. Prosím vás, nám se smějou i za kamerou, jo? Na druhou stranu, pojďme! Já se jdu podívat, jak vám to tady jde, jste skvělí! Ještě! Další, tak. Další pánský cvik, budeme máchat prádlo, jo? Mácháme a věšíme. Mácháme. Ježiš, tam to musí vypadat. Mácháme. Prosím vás, a která máma u toho umí skákat? Ukážeme jim to, jak se to dělá, jak se skáče, pojďte. No vám to jde! Vám to jde! Ale ta mě normálně zabije. Tak teď tatínky. Tatínkové šroubujou žárovky. Doleva jo, tatínkové. Dáme si to ještě jednou, jo? Pojďte. Hezky dole jo, ať zabírají stehna. Ještě doleva. Tak, ještě si ukážem maminku a tatínka, jo? Jdeme ještě máchat prádlo. Pojďte. A věším. Máchám a věším. Máchám, věším. Pojďte na tatínka na žárovku. A hned doleva. A doprava. A doleva. Maminka. Pozor, Michael Jackson! Ještě si ho dáme, to vám jde. Naposledy. Pozor, Charleston. Kdo to za mnou dává, prosím vás? Tady to jede, tady to jede. Hele, dobrý, vy jste dobrý. No jedu, to nám jde tohle. A hezky nízko. Jako můžete si tam klidně máchat, jo? Mně je to v podstatě jedno.
4, 3, 2, 1. No, tak jste zvládli, tohle je to za náma. Pojď. Krásně. Ale ne, že mi utečete ještě. Ještě si vás, ještě. To byl konec. Helejte, já myslím, že cvičení je radost. Oni neví, že ještě budou jako v té docvičce dělat provazy, ale... Jste připravený se docvičit? Nádech. A výdech. Ještě jeden nádech. A s výdechem půjdeme hlavou až úplně dolů. A pojďte. Vyvěsím krásně celý tělo, i hlavu. Abyste tady byli úplně volní. Zakryjte si hlavou, jo, ne. Tak. Krásně. Obě dlaně na zem. Vytáhnu pravou ruku až úplně nahoru ke stropu. A nezapomeňte hlavně dýchat. Vracíme zpátky. Pojďme na levo. To samé, zvedá se až úplně ke stropu. Teď se nám krásně lije krev do hlavy. Budem krásný. Tak, vracíme zpátky. Přesuneme se k pravé noze. Pojďte se k ní úplně natáhnout a srovnat špičky rovně. Tak. Nemusíte být úplně až nízko, jo? Stačí někde tady. Krásně dýchám. Tak, krčím pravou přední nohu, levá se natahuje. A zvednu se až úplně nahoru. Krásně se tu narovnej. Tak. Krčím obě nohy, pojďte do prostředu dopředu. Opřu se loktama o kvet. Natáhnu obě nohy, zase hlava dolů a přetočíme se doleva k levé noze. Bylinku tady vydržím. Krčím levou přední nohu, natahuju pravou. Bylinku ještě zůstaňte tady dole. Mám krásně rovná záda. Pravá noha je úplně dopnutá. Jo, Míšo. Pojďte se pomalinku zvednout nahoru. Nezapomeňte pořád dýchat. Super, ještě jednou doprostřed. Opřu se zase loktama. Hlavu pověsíme ještě jednou dolů. Pomalinku k kulatě až úplně nahoru. Jdu pravý kotník, zatáhnu břicho a to tělo se ani nepohne. Krásně držíte rovnováhu, když budete držet břiško. A víc. Napravou, chytím levou. Posledních kroužků na záda. Obě ruce nahoru. Kloníme se na jednu stranu. Krásně se schoulíte do kolečka. Hezky dopředu, dopředu, dopředu. A objevíte se na druhé straně. Krás. Tohle byste mohli dělat každý ráno. Pojďme ještě jednou. Dvakrát na druhou stranu. Úklon. Schouli. Dopředu. Ještě jednou. Nohy k sobě.
Krásně se vytáhnu nahoru, ramena dolů, ústně však vy už to znáte. Budeme se na vás těšit zase v příští lekci. Tak jo, děkuji vám moc, byli jste super. Díky.